Je 10. zasedání zastupitelstva městyse Čakrov. Program dnešního zasedání je zpráva starosti o činnosti úřadu, schválení přijetí dotace z rozpočtu Plzeňského kraje na ukazatel rychlosti, zápis do kroniky městyse za roky 2016 a 2017, dodatek ke smlouvě o zajištění zpětného odběru a využití odpadů z obalů, souhlas zřizovatele s kapacitou Moše Čachrov, smlouva se společností ČES Distribuce AS na odkoupení sloupu, prodej částí pozemku parcelní číslo 336/3 a 1433/1 v KU Javorné na Šumově, cena nabyvatele, pronájem pozemku parcelní číslo 155/5 v KU Dobřenice, cena nájemci, žádost o poskytnutí příspěvku na činnost spolku Komunita Čachrov, žádost o spoluúčast na zakoupení rolby na úpravu běžeckých tras, oprava vodní nádrže v Tankovicích, rozpočtové opatření číslo 7/2018, různé diskuze a závěr. Zapisovatelkou jmenuji paní Hřebcovou a za ověřovatele zápisu navrhuji pana Hoznedla a pana doktora Sixtu. Kdo souhlasí s programem a s ověřovateli zápisu? Děkuji. Ty vole, papír na rozhodání jsem dobrý. Takže zpráva o činnosti. Na minulé schůzi byly schváleno uzavření smluv na pronájem pozemku s manželi Vinatovými a schváleno bylo pronájem vodojemu v Čachrově na umístění antény se společností United Networks, takže tyto obě dvě smlouvy byly uzavřeny. Dále, možná jste si všimli, začaly opravy místních komunikací, které jsme schválili už z kraje roku, nebo dodavatele silnice Klatovy, takže by měly probíhat během tohoto příštího týdne a potom možná budou mít chvíli pauzu a budou to vydělávat někdy během srpna, tak prosím o schovývalost, pokud někde bude omezena průjezdnost, tak aby se to mohlo udělat. Dále mají se dělat během prázdnin chodníky, teď měly začít teda v srpnu až, protože bylo třeba vyřídit dopravní značení, protože bude svedena doprava pouze do jednoho pruhu, takže to bylo třeba vyřídit na krajském úřadě a na policii České republiky, takže potom rovněž prosím o odpovědnost. Dalším bodem je, že na minulém zasedání jsme schválili možnost směny pozemkem s Českým Realem. Pozemek parcelní číslo 404/7, takže bylo vyvěšeno, nikdo se nepřihlásil, takže jsem zadal Vítovi, aby už ten pozemek vytyčil tak, aby jsme na příště už mohli mít geometrický plán a mohli jsme schválit potom konečnou tu směnu a mohli jsme začít případně s nějakým zasítěváním těch parcel a tak dále. Takže to je ze zprávy všechno. Dalším bodem je schválení přijetí dotace z rozpočtu Plzeňského kraje. Na minulém zasedání jsme schvalovali přijetí dotace z rozpočtu Plzeňského kraje na vybavení pro hasiče, kdy prostě chtějí mít usnesení, že tu dotaci přijmeme. A až po schůzi asi za dva dny přišlo, že jsme dostali dotaci, nebo to už jsme věděli, že jsme ji dostali, ale přišlo, kolik obdržíme 60 tisíc na ukazatele rychlosti a rovněž chtějí usnesení, že teda zastupitelstvo dotaci přijme. Takže navrhuji schválit usnesení,
že zastupitelstvo městy Sečachrov schvaluje přijetí finanční dotace z rozpočtu Plzeňského kraje do rozpočtu městy Sečachrov ve výši 60 000 korun na umístění ukazatelů rychlosti na silnici číslo 1/27 v osadě Čachrov. Kdo je pro? Děkuji. Dalším bodem je zápis do kroniky městy se za roky 2016 a 2017. Takže bych poprosil kronikářku, aby nám to přednesla. Takže kroniku za rok 2016 vlastně jsme projednávali už jednou. Já jsem tam doplnila připomínky, které byly vzneseny přímo na schůzi, které se týkají procesí, to jsme dojednali tady na studiu, já to přečtu, jak se vlastně změnil ten zápis. To tady v tom je. To je ten lidský, ne? No. Nebo ten minulej. Jo, ale ta úprava tady v tom, co máme, co probítáme, tam není pravda. Ne. To bylo to byly prostě to, co jsme dojednali tady na schůzi, hned vám to řeknu. Takže se to procesí, takže 23.7.2016 bylo pořádáno procesí ke kapluce Fatré Panny na Kolově u Čachrově 2 a na nějaké 120. výročí počátku této tradice. Pro nepřízeň počasí se uskutečnila pouze mše v kostele v Čachrově a následně se uskutečnila beseda s magistrem Tomášem Stařeckým, hlavním zvoníkem chrámu sv. Vita v Praze. Akce se zúčastnili i potomci rodu Prohlíků, rodina Kotorova z Pasova. Tuto akci každoročně organizují spolky pro Čachrov a Čachrovská zemská dráha. Tady byla ta změna, to doplnění oproti minulé. Jinak vlastně na té studii, kdy se projednával tento zápis, tak v podstatě připomínky ze superů byly v takové rovině, že nejsem objektivní. Já jsem požadovala vlastně písemné připomínky od zastupitelů, v čem přesně nejsem objektivní a co přesně mám opravit. Dostala jsem pouze jakýsi elaborát od jiného kronikáře, který si ponechal zpracovat. A tam skutečně z toho není jasné, co, v čem nejsem objektivní a co podle zastupitelů mám opravit. No pak si dostal připomínky ještě ode mě. Připomínky od tebe přesně. To byly pouze ty od toho kronikáře, nic jiného jsem nedostala. V naší několika mailů čítající mailové komunikace. Tak tam bylo konkrétně. Tam jsem tě vysvětloval, co se mi zdá neobjektivní, na to ty jsi mi odpověděla a teď mi tvrdí, že si já ty připomínky teda nerozumím. To jsem nepochopila, to pro mě připomínat. Já si pamatuju hlavní připomínku z minulé schůze, kde si pouze řekl, musíme tam být i všichni vyjmenováni. To bylo zřejmě to, co ti teda vadilo, asi. Já si myslím, že jsem si nic nevymyslela, popsala jsem situaci podle skutečnosti, takže nevím, proč by to nemělo být objektivní. Pokud zastupitelstvo si přeje, aby tam nebyli vyjmenováni, napiš mi písemně, v kronice nebudou uvedena jména odstoupivších zastupitelů a já je vyškrtnu. O jméno vůbec nešlo, což jsem tě psal v tom mailu. Šlo o to podání, jak to tam píšeš. Že? Psal, no, ale tak to řekni, jak to máš ty připravený. No, připravený, no. Na té schůzi minule se nemluvilo o žádných jménech. No. Já jsem udělal takovou... To si špatně pamatuje vlastně, protože Pepa vyloženě řekl, že tu musíme tam být všichni vyjmenováni. No, na to bylo jinak řečení. Bohužel to nemůžu dokázat, protože to byla jediná schůze, která se asi zjistí, že to by nenatáčelo. To nevadí, no, tak jako já jsem pochopil, že jména nešly, jména je dobře, jsou vyjmenovaný, protože pak je kronika 2.17, tam je to taky všechno vyjmenovaný, ale jo, stačilo by vypustit 4 věty, jak je
tadyhle následně na schůzi zastupitelstva proběhl tady jedno slovo, vypustit pokus, protože proběhlo zvolení nového místostarosty. Žádný pokus, jo? Proč pokus? Pokus, protože se to nepovedlo. No dobře, ale to už není objektivní. Prostě zápisy se píšou na všech 6,5 tisíce úřadech v republice, obcí, městisech a městech, se píšou tak, jak se říká, a ne, že a kroniky, a ne, že tam bude nějaký prostě dohady, jo. Prostě proběhl zvolení, myslím, že se stačí, vypustit pokus, a tadyhle to, že tu část zastupitelstva odsoudila měsíc dočasné stagnaci, to zase je něčí domněnka, to není fakt. To není fakt, to je skutečná. No to je fakt, skutečná. No to není skutečná. Jak to, že část odsoudila, ale jak víte, že odsoudila přesně ten den ke stagnaci, proč? Že nezvolili místo starostů. To je smysl. Tohle to je nějaký slovíčkaření. Dobře, tak já to... Já to dořekl. Takže stačí vypustit tuhle tu větu, odsoudila dočasné stagnaci, a pak tadyhle tu, vzhledem závažnosti svého onemocnění, také vzhledem k tomu, že polovina zastupitelů po celých 8 měsíců neměla zájem zvolit místo starostů a vědomě ohrožovala to úřadu městice, jo, to taky bych vypustil. Samozřejmě vzhledem závažnosti onemocnění se rozhodla starostka 8.12. odstoupit ze své funkce, to už bych tam všechno nechal. A pak jedinou větu, městy se nacházel v nestandardní situaci, kdy nebyl zajištěn základní chod úřadu. Z tohoto důvodu se bývalá starostka uvolila opět mimo vedení úřadu. Uvolila, nemusela, ale tak bych tam nechal, že na zasedání 29.12. byla zastupiteli zvolena pověřenou osobou paní Jana Klusurová. O toho. Tak ale já jsem se předpokládala, že bez mého zvolení by to tak nebylo. Jsme tady nikdo ani nedýchali. Dobře, tak uvolila se klidně a nechal, ale tuhle tu větu, městy se nacházely v nestandardní situaci, kde nebyl zajištěn základní chod úřadu. A co my řekněme, co na tom bylo standardní do té situace? No, žádná nestandardní nebyl zajištěn chod úřadu. To je prostě běžný, který... Ano, ale kdyby si se neuvolila všechna čest, uvolila si se, tak by ministerstvo vnitra konalo. Dobře, ale je to zase tvoje, nezlobce, ano, ale je to zase tvoje tady nějaký vyjádření. Takže já mám jenom návrh, tady za ty čtyři věty, 1, 2, 3, 4, kdyby se vypustili, všechno tam může zůstat, úplně všechno to tam je. Datumy, všechno, jména, všechno je správně. No tak samozřejmě to přece není. To je můj návrh, dobrý. To bylo zkreslování té skutečnosti. Dobře, to je můj návrh, protože se o tom tady mluví dvě zastupitelstva. Takže konečně jeden konkrétní návrh, který tady je. Já to můžu poslat. A, no škoda, že jsem to neposlal dřív, třeba by to mohli poslat. No protože starosta říkal, že jste si dopisovali a že to přesně tuto popsal. Teď slyším, že ne. Tak... Popsal, ale... Jana tady bude tvrdit, že to nebrala jako konkrétní návrh. Já nevím, jak moje konkrétní návrh vypadá. Vdlejím teda. No, já si myslím, že v tom případě se tam uvolili všichni. Rozumíš, to jsou tam. Měli být, že se uvolili, ne? Když se uvolili jedna, tak se uvolili všichni, co tam jsou. A tak no, to je můj návrh, 15, 9, 8. Je velice rozumné se poslat nějaké dva roky staré záležitosti. No, přesně. Tak jsme se tam, tak jsme šlápli, občas někdo do toho jina šlápne, tak jste do ní šlápli. Není třeba se za svý chování stydět, jste se rozhodli svobodnou vůli, teda že jste odstoupili, že jste připravovali nějaký další a další. Kolapsy, no tak se na to nestýjte, je to tam, ať je to tam napsaný a je to. Už bude zase za chvilku, teď bude schvalovat 17, za chvilku bude 18. A opravdu nevidím důvod, proč byste neměli dělat něco užitečného. Tak se na to soustřeďte, budeme tady zavěrovat, jestli byl pokus nebo nebyl pokus. Já je to směšný, ale půjde tak. Ale dvě zastupitelstva se patla. Tak já tam klidně můžu být napsaný. Tak to rozumím. Přesně jak říkáš, já bych se v tom nepatlal. Tak to bylo, sápeme se ale... teda po pomoci v obci a pak to dokážeme zahrnout, když na nás náhodou někdo něco, nějakou odpovědnost chce, tak jsou tam. Ano, to já souhlasím, ale kronika je kronika. A jistě, kronika je kronika, tak... Dobře, ale někdo, který neví, tak si tady za 10 let přečte,
že byl nějaký pokus a tuto řekne, to jsou nějaký pitomcí, jako. A není to pravda? No není. A to bylo žádný kdy, pokus to, a vůbec prvopočátek byl, že odstoupila Sálka Hanžlíků. Já nevím, ta prostě tam nepsal, že... A bylo to 4-4 a pak už se nikdy nedohodli, že jo? No, dobře, no, tak... Takže pak, tak já tam, dobře, já navrhu, tak to je... Úvod všeho byl v roce 2015 ke konci, kdy z té kandidátky Janou odstoupil zastupitel a na jeho místo už nikdo nenastoupil. Tím byl narušen vlastně poměr hlasů. Ne, poměr hlasů. Ne, počkej, nech mi domluvit, co mi tady skáčej do řeči. Povídej. Tím byl poměr hlasů narušený a od té doby už... zastupitelstvo nic z klubního neschválilo. Ano. Proto rozpěly teda ty další dvě strany k tomu, že to takhle dál nepůjde, že je lepší teda, aby odstoupili, byly předčasné volby, takže se k tomu dospělo, udělalo se to, byly předčasné volby, protože to k ničemu nevedlo. A ty tady budeš povídat, že oni se na to vyprdli, ty dvě strany, a dělali tady nějaký marzmus. No, to jsme viděli, co si tam potom vytvářel ty za marzmus, ne? Vy jste byli čtyři a tady jste si hlasovali, co jste chtěli, i když jste na to neměli právo, ne? Takže vám v podstatě jde o počet hlasů a nikoli o chod obce. Ne, to je taky to samozřejmě. Ne, no, samozřejmě, že jde o chod obce, ale to nejde o chod obce. Prosím tě, jo, jo. No, vypovídejte dál. No, tak. Každý má názor. Vlastně má názor. To napíše, aby to věděli, že ty budoucí generace, tak jak to bylo přesně. Napsaná skutečnost, tak no. S tím souhlasíme, nebo se snažíme z toho nějak vykroutit. No. No, nebo se za svých chování stydíme a budeme to dělat. Ale ty čtyři věty, to není skutečnost. Ty se nestydíš za nic. Ty čtyři věty, to je názor Jany, že tady byl někdo, jo, a to jsou prostě názory jednoho člověka, to není to skutečnost. Krásně to smeďte. Skutečnost je celý. Smeďte to, že to, no. Že to není adekvátní zápis do kroniky. To může být adekvátní, ne? Je to jednoduchý, ne? No. Ne, je to celý správně, čtyři věty. Vyspory je už, se nad tím zastavovat nebude. Nebojte se toho, nebude. Já se právě nebojím. Ještě, že máme ty video záznamy, co? Tam jste to asi neměli. No, no. A tak tady vždycky vynešáte, že to není objektivní, že to je subjektivní, že když to tam napíšu já, tak tam napíšu, že se tady prostě jedni drželi koryta a ten zbytek chtěl s tou obcí něco dělat, že já jsme úplně v protikladu. Úplně obráceně. No, je to úplně obráceně a je to můj objektivní názor, že jo. Takže prostě bych to napsal opravdu jako bylo, že jo, bez nějakých jako invektiv, ve své vší slušnosti a tím bych to asi uzavřel. No a my nevíme, jestli to chceme, že jo? My to chceme, ale chceme to, nevím kolik z nás to chce, že jo? Dobře, tak budete hlasovat o tom teda... Jenom jedna, ne, já nevím, jak to, no, tak se bude hlasovat o tom, jestli je pravda jedno, nebo dvě, nebo tři. Když to bude upravený, tak se stále výpravit.
Takže navrhuji teda hlasovat o tom zápisu po úpravách tady pana Valeše. Kdo souhlasí, aby byl zápis? To je... prostě já můžu být teda to usnesení přesně formulovaný, že ty věty mají znít tak a tak a tak. To tě tady předložíme, dle toho jak. No, abyste věděli, že... Ne, tak to funguje, já se to taky navrhoval, tak se domluví vlastně, když je to tolik fundovaný, tak se domluví s Janou, tu připomínku ji tam přednese, ona teda to podle toho upraví a přednese příští zastupu nějakou verzi, konkrétní teda oficiální, protože takovýhle dopadování, jestli tam byl pokus nebo nebyl pokus. Jo, taky to chtěme, taky tam vyškrtej ty věty a pokud na to bude bazírovat, tak se budeme možná vádat znova, ale je vidět, že to je velice důležitá věc. To máme z maty. No tak v historii ještě z úřadu se to nestalo, ne? Takže to asi důležité. Rozpět k tomu, jak se k tomu dospělo teda. Mám se to tam opravdu. Nebo objektivně, jak to bylo. Je tady takový tvoje řečičky, aby vy jste byli krytí, že to jste taky si pokaždý pamatoval, jak to bylo. Každý jednotlivě. Já bych si to pamatoval ty. Jednotlivě ty si to. Ty si pamatuješ jenom to, co potřebuješ. Pak to překrytíš vždycky. Dobře, tak já navrhuji. No, já se přikládám k tomu těm připomínkám, to skonzultuju spolu, protože tak to zase nikdy nemáš napsaný, a zase třeba napadat, že to tak nebylo, že to bylo. Tak to sjednotí se, předloží nějakou verzi oficiální, teda, no, který se shodnou všichni. No. I kronikářka, i experti. No proto říkám, že navrhuji teda to odložit, a dopracovat do příštího zase. Kdo je pro? Chceme schvalovat 17, když nebudeme schváleno 16. Není to něco proti ničemu. To není to proti ničemu. To jiné je vlastně. Tak. Ale on příště objevno. No ne, tak. Možná tu sedmé, kdyby jsme si mohli. Bylo z tvě teda, jo? Ne, bylo z tvě. Už jsem se měla. Dobře. Takže návrh zápisu za rok 2017. Investiční akce. V roce 2017 se neuskutečnila žádná investiční akce. Vlastně je to dostatečně objektivní. V roce 2017 já souhlasím s celým. Ne, já bych tam doplnil, ale proč se neuskutečnila, že jo, protože byly v pololetí volby a potom se nestihla žádné připravit a udělat, že jo, to by jedna doplňující věta by tam jako, zase, takhle to vypadá, jako že se tady další rok nic nedělo. Zase je to nějaká polemika, polemika bych to neviděl, tam bych měl odrážet skutečnou. No teď to je skutečná, že byly v pololetí volby. Protože jsme se to teprve učili, nebo proč to nešlo? Proč to nešlo investovat víc? Protože peníze tam byly peníze. Peníze byly, no. Proč to nešlo? Na co jste čekali? Na volby. No na volby, no ale povolba už je... No ale to bylo krátký čas, ne? Ty jsi něco připravil před volbou? Vy jste tam byli čtyři a jste si to připravoval, nepřipravovali jste nic, ne? Hlavně se na ty... Hlavně jsi se připravoval, jak by jsi se napakoval, ne? No jo. No jsi si připravil, ty já. Takže můžeme pokračovat, anebo... Můžeš tady napadat někoho, že něco nepřipravoval. Nenapadá ty koho, já. No napadáš, ne? Já se konstatuji, on skutečnou. Taky ty nevíš, že co povídáš, můžu ještě. Takže můžeme pokračovat. Městice. 28.5. odešla do předčasného důchodu po 36 letech činnosti na úřadě účetní Anna Vítězcová. Na úřadě dříve MNV pracovala nejprve jako administrativní pracovnice a později jako účetní od 3. listopadu 1960. Po jejím odchodu se stala účetnictví Městice soukromá firma až do listopadu 2017. Jsem neměla úplně přesné informace, jestli v listopadu Bárovi nastoupila v říjnu, takže to opravím. Takže až do října 2017.
to zaměstnání po absolvování výběrového řízení nastoupila Barbora Kalistová. A teď tedy jako už se žádná firma nestará ani nepomáhá o účetnictví, všechno dělá Barbora. No. Teď pomáhá ještě firma. Pořád ještě. Ale ne dokon, ale no to je jedno, já jsem tam nemenovala dekan, já jsem napsala soukromá firma. Takže bych to měla teda asi upřesnit, že ještě stále spolupracuje, jestli stále dále ještě spolupracuje, vypomáhá účetnictví soukromá firma. No, ale do té práce už jsem na to byla. Jo. Takže já tam doplním, že ještě stále, já nevím, vlastně do konce roku 2017 vlastně soukromá firma pomáhala s účetnictvím. Zastupitelstvo. Na základě odstoupení části zastupitelstva v prosinci roku 2016 a poklesu počtu jeho členů na 4 bylo nutno vyhlásit mimořádné volby. Ministerstvo vnitra tak učinilo, a tak se volby do zastupitelstva městy Sečachrov konaly v dne 20. května 2017. Zúčastnilo se jich celkem 5 seskupení, a to Jaroslava Tomanová, nezávislý kandidát, Združení nezávislých kandidátů, Združení nezávislých kandidátů 1, Šumaváci a Křesťanská a demokratická unie, Československá strana lidová. Z těchto kandidátních stran byli zvoleni tito členové zastupitelstva. Josef Bejvl, inženýr Stanislav Kolář, inženýr Vlastimil Valeš, Josef Brůha, Václav Rendl, František Matíka, inženýr Václav Zahrádka starší, Josef Osnedl a Karel Randa. Zastupitelé pak na zasedání dne 15. 6. 2017 zvolili starostou Josefa Bejvla a na dalším zasedání dne 27. července 2017 zvolili místostarostou Václava Rendla. Podrobnější výsledky voleb jsou uvedeny v příloze číslo 1. Ta vám došla, ta příloha, to byly prostě, co jsem dostala z funkce výsledky voleb. Dřív do roku 2015 se konaly ještě další volby, a to do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Výsledky těchto voleb za volební okresky Čachrov, Javorná a Kunkovice jsou uvedeny v příloze číslo 2. Počasí. Zima roku 2017 byla bez větších teplotních a srážkových extrémů. Množství sněhových srážek zdaleka nedosahovalo hodnot, na které jsme byli v naší nadmořské výšce dříve zvyklí. Jaro bylo teplejší než obvyklý průměr a taktéž teploty byly spíše růst. A taktéž teplotné, tak to mám tady nějak, že jste mě neupozornili. Jaro bylo teplejší než obvyklý průměr, takže to nějak, to mi tady nějak nesedí. Tam asi bylo myšleno srážkové průměry, byly spíše letní, to opravím. Léto a podzim odpovídalo teplotně dlouhodobým průměrům, ovšem srážky průměrných teplot hodnot nedosáhly. Škola. Ke konci školního roku 2016-2017 školu navštěvovalo 19 žáků docházejících a 16 žáků v domácím vzdělávání. Mateřskou školu navštěvovalo 12 dětí. V naší jednotřičce vyučoval ředitel školy magister Petr Jansa, učitelka magistra Michaela Vandlová a na částečný úvazek Tatiana Zemanová, která se také střídá v mateřské škole s Libuší Rudolfovou. Ve školním roce 2017-2018 začalo navštěvovat naši školu 31 žáků a plus 23 žáků v domácím vzdělávání. V září roku 2017 byla přijata učitelka Lenka Rybová, která byla ve zkušební době opět propuštěna. Tato skutečnost vyvolala negativní reakci rodičů žáků a po jejich následných protestech došlo k odstoupení ředitele školy magistra Petra Jansy z této funkce, ve které skončil ke konci roku 2017. Kultura. V roce 2017 zorganizovali členové místního STH několik zdařilých a hojně navštívených akcí. 22.4. uspořádali vepřové hody, na kterých si návštěvníci měli šanci zakoupit klasické zabíječkové výrobky. 30.4. postavili a ohlídali společně se členy TJ Sokol Máj. 3.6. se konal zájezd,
při kterém účastníci navštívili horské útočiště Adolfa Hitlera a Orlí hnízdo, Solný důl a jezero Königsberg. 23.9. proběhl 12. ročník hasičských her a 3. ročník her bez hranic na hřišti umístní školy, při kterých se pobavili malí i velcí návštěvníci těchto her. V listopadu členové SDH Čachrov uspořádali pro malé i velké zájemce lampionový průvod, který potěšil hlavně dětské účastníky akce. V červenci se konala již tradiční mše v kostele na Javorné, které se zúčastnili rodáci a potomci rodáků z Javorné a okolí, kteří žijí převážně v sousední Německu. 15.7. se Václav Kronman starší z Falšovic zúčastnil zemských a národních závodů poštovních holubů 2017 v Ostende v Belgii, nazvaný Memoriál Vladimíra Kolaříka, ve kterých získal první místo. 18 oblastních spolků na závod vyslalo 2306 holubů. Vítězný holub Václava Thunwalda urazil vzdálenost 748,18 km, průměrnou rychlostí 88,6 km za hodinu. Celý závod trval 1 hodinu 1 minut a 59 sekund. V první desítce se umístili 4 holuby chovatele Václava Thunwalda, a to na 1., 5., 8. a 9. místě. Podrobnosti jsou uvedeny v přílohu číslo 3, což je článek z holubářského časopisu. Dne 5.8. proběhla v rámci akce Poznejstvá farmáře, kterou pořádalo ministerstvo zemědělství, prohlídka ekofarmy Svinář s následným doprovodním programem. Před Vánocemi děti z místní školy natočili besídku, kterou předvedli v kostele svatého Václava v Čachrově. 3. prosince členové SDH Čachrov zorganizovali postavení a rozsvícení vánočního stromku u hasičské nádrže v Čachrově. Konec roku jsme ji srdečně oslavili 30.12. vánočním koncertem. Pěvecký sbor Šumovan spolu s vánočním komorním orchestrem uvedl rybomouši vánoční, kterou si v kostele svaté Anny na Javorné vyslechlo cirka 100 posluchačů. Celoročně na Čachrově pro děti i dospělé čtenáře funguje místní lidová knihovna, jejíž provoz od září roku 2017 zajišťuje paní Kateřina Kurcová. Mám to správně, že je to od září? Nebo? Já nevím úplně přesně, kdy ta změna proběhla. My to zkontrolujeme. Spolky. Činnost spolku pokračovala za jedných kolejí, co se týká hasičských soutěží i společných akcí se Sokoly. Sokolové pod vedením Václava Osvedla uskutečnili tradiční cyklistický výlet na Stracenku a na podzim se uskutečnil pěší výlet za krásami Šumavy v okolí Rejštejna. Členové místního SDH pod vedením Bohumíra Osvedla se v průběhu roku mimo výše uvedeného účastnili těchto akcí. 6. května okresní oslavy svatého Floriána. No, Floriána koukám. Floriána spojené se 115. výročím založení SDH Klenová. 13.5. okrsková soutěž Běšinek. 18.7. přátelské posezení pořádané SDH hlavní Němčice v Boštěšicích, spojené s turnajem v Kuželkách. 5.8. zajištění akce ministerstva zemědělství Poznejského farmáře na ekofarmě Svinám. Členové místního SDH se účastnili v únoru 2017 zásahu při požáru v Čachově číslo pobytné 45 a po odjezdu profesionálních hasičů ještě celý den monitorovali vnitřek budovy proti vzniku dalšího požáru. Na Čachrovsku sdružuje milovníky užitečného hmyzu místní organizace Českého svazu včelařů, která má již dlouhá léta 19 členů a vede ji Václav Hinc. Myslivecké sdružení Javorná, působící v našem správním území, pod vedením inženýra Vladimíra Beneše pořádá každoročně od roku 1979 memoriál Václava Ploroste na počest svého tragicky zesnulého člena. SPOZ, Sbor pro občanské záležitosti. V roce 2017 došlo ke změně ve složení Sboru pro občanské záležitosti. Předsedkyní se stala Lenka Hřebcová, která provádí i zápisy do pamětní knihy. Byla ukončena dlouholetá spolupráce s Jitkou Hlaváčovou. Jenom se zeptám, dal to někdo vědět, té Jitce Hlaváčovi? To bylo na její žádost. Na její žádost. Takže to bylo vědět. Jubilanty v
Stanislava Godová a Zdenka Hartnerová. Dalšími členkami jsou Andrea Kubátová, která má na starosti poslanec v Klukovicích, a okolí Pavlasta Randáková pro oblast Javorné. Dne 14.10.2017 v budově Ryše Amaše Čachrov uskutečnilo vítání dětí do života. Bylo uvítáno celkem 8 dětí, a to Jakub Dragulák, narozen 2015, Javorná ČP3, ještě předešlu, než začnu číst ta jména, že od všech zákonných zástupců, to znamená rodičů všech dětí, jsem získala svolení k uvedení v kronice. Další dítě bylo Kristýna Denková, narozená 2017, Javorná, číslo popisné 3. Klára Křížová, narozená 2016, Čachrov ČP8. Nery Maršíková, narozená 2016, Čachrov ČP5. Kateřina Kurcová, narozená 2016, Čachrov ČP5. Jan Borář, narozen 2016, Javorná ČP54. Anna Konečná, narozená 2016, jesení číslo evidenční 4. Rozálie Hůcová, narozená 2017, Kulkovice ČP2. Děti přivítal starosta Josef Hejbl spolu s předsedkyní SPO Zetlen Kouřecovou a děti z místní mateřské školy pod vedením Luboše Rudolfové přednesli kulturní pásmo. Následně byly dětem předány dárky od úřadu městise, 1000 korun na nákup věcí dle výběru rodičů, dřevěné pucle, pro maminky květiny a na památku DVD s fotografem. Ještě uvedu narozené děti, které byly narozené v roce 2017. Rozálie Hudcová, Kukovice ČP12, Kristýna Denková, Javorná ČP3, Klára Stepová, Čachrov ČP58, Marie Sedláková, Čachrov ČP5, Elena Kubátová, Kukovice ČP9, Eva Pikalová, Olen Zvěst, číslo evidenční 8. Nejstaršími občany v roce 2017 byli Jaroslav Hrach, Březí ČP13, 89 let, Vlasta Milatová, Javorná ČP10, 88 let, Antonie Rendlová, Klašovice ČP10, 86 let, Jaroslava Matějková, Čachrov ČP20, 86 let. Úmrtí v tomto roce zemřeli tyto občané. 1. února 2017 Jaroslava Čubová, Čachrov ČP60, věk 74 let, 20. května Václav Matějka, Čachrov 20, věk 88 let, 14. června Georgi Jordanov, Javorná 64, věk 96 let, 18. listopadu Miroslav Honzík, Javorná ČP6, věk 65 let, a 20. prosince Miluška Randová, Javorná ČP72, věk 95 let. Obyvatelstvo. Na počátku roku 2017 bylo v našich katastrech hlášeno k trvalému pobytu 525 obyvatel. Během roku 20 obyvatel ubylo a 14 přibylo, takže ke konci roku bylo u nás hlášeno 519 osob. Zápis do kroniky se stavila kronikářka Jana Kocudová, byl přečten a možná schválen na zasedání zastupitelstva městy se Čachrov. Ne, pokud to bude dnes, tak to bude dnešní. Já bych tomu něco měl. U těch nejstarších občanů, jo, tak v roce 2017 tam máš to Jaroslava Hracha 89 let a v kronice 2016 máš, že mu bylo 90, jo. Tak jenom si to zkontroluji, aby si to ověřil. Dobře, to jsem ráda, že jsi mě na to upozornil. Takže kdyby to někdo potom čel. Ne, to je důležitý. Ano, tak já si zkontroluji, jak to bylo v roce 16 a 17 a upravím to správně, nebo zkontroluji, víš, tak jestli by to lepo teda můžeš... Já se na to podívám, to Jo, Má pravdu.
nejstarší, je to z těch nejstarších. Protože v roce 16 zemřel pan Hrac z Bradu. A ten měl 90 let, tak někdo by se mi to tam nějak... Jo, už taky se mi tam prosím, můžu uvěřit. Jenom, já odkaču čerpal informace, ten memoriál vracel okolo ruce. Od pana Miloty. Od pana Miloty z Kroniky? Ano, ten mi to... Já myslím, ten datum mi napsal, od kterého roku to tak je. Že to bylo dřív, trochu, si myslím. No, já to mám od něj. Dobrý. Já si se... Tento leto počet už pamatuju, ale nemohla bych si být jistá. Já mám za to, že se to střílelo v roku 76. No to jo, protože Vašek, starý Vašek spad z posledu v roce 75. Já myslím, že to bylo, kolik je tam napsáno? 79. Střelnice byla. Já jsem se dotazovala pana Pilaty, aby to vyhledal, nejprve přece. Je možný, že pro něco je něco špatného. Takže 75 je to můj podůměr. Já si myslím, že... No to je... Je to můj domů. Nevím, jako já to mám od kroličáře všeho, tak to můžu. Zkus to znovu ověřit. Museli jsme opravit předchozí kroniky. Já jsem před tom zítra. Nejsou, jo. Já mám ještě od něj schovanou, protože se neskůže, že to poslal. Jo. Tak má někdo ještě nějaký doplnění do kroniky? Pokud ne, tak navrhuji schválit kroniku v tomto znění s tím, že případně, pokud by ten datum neseděl, se to vypadá. Dobře, ale my jsme museli i tu 16, ale myslím, že to mám už 15, takže to jsme potom museli opravit ti tam. Takže, kde je pro? Takže zápis byl schválen 26. sedmí na zasedání. Dalším bodem je dodatek ke smlouvě o zajištění zpětného odběru a využití odpadu z oboru. Je to smlouva nebo dodatek smlouvy s firmou Ecocom, která má na území republiky na starosti třídění odpadů. Dodatek je vyloženě víceméně jenom kvůli tomu, jak jsme od 1.1.2018 měnili firmu na odvoz tříděných odpadů, tak výkaz dělá vždycky ta firma, kolik odpadů se vyvezlo z které obce za jednotlivé měsíce a roky, takže u toho Ecocomu byla vložená firma Lupold, kterou jsme měli dřív a teď to bude dělat teda, nebo dělá už, ale neměli to tam zanesený, takže to bude dělat firma Košumovská odpadové, takže chtějí mít schválen ten dodatek číslo 1, kde to tak bude napraveno a chtějí k tomu číslo usnesení, tím pádem prostě tam musí projít zastupitelstvem, takže ne, k tomu někdo něco. Jenom druhý dotaz, na třetí, tam došlo k takovému docela kolapsu dlouhodobýmu. Měli rozbitý auto, měli... Někde to vyvolávalo, nevolí vůči té nové firmě, takže to je... Vím, ale pořádku nebo... Urgovali, no v pondělí to odvezli, protože v pondělí už měli zpátky to. Měli bohužel 14 dní auto v opravě a náhradní prostředky jich neměli tolik. Takže budeme doufat, že se to... I tam ten svoz těch odpadů takový, jak se udělá dvakrát za rok, nebezpečný nebo tohle, tak to tam taky si myslím, že to zrovna bylo teda od toho Lupoldu na úrovni takový solidnější, protože nakonec jim to tam asi svážené naši někam... No to
to jsme se domluvili, že to bude příště dělat tak, jako to dělal ten blok. Takže kdo je pro schválit uzavření tohoto dodatku? A četnost toho smlouvy stejná, protože já teda kdykoliv se snažím nějaký plasty vyhodit, tak ty kontejnery jsou zaplněny. Četnost kouzlu je stejná, to znamená, že tam musí zavolat a oni mají 5 pracovních dnů na to, aby to vyvezli. Takže se snažíme to hlídat, ale někdy prostě snažíme se tam volat spíš dřív než díl, že jo? A ještě se tam na jednu věc, jako většinou bývá, aspoň teda v Praze se dělí a sklo na barevný a čirý. Myslím, že to my to nemáme, jestli se nevím. My to nemáme, protože toho skla my tady máme nic, dalo by se říct, minimum. Se odveze mraky plastů, a třeba plasty se vyveze 8 kontejnerů z Čaprova a sklo jede. Na ty menší obce to víceméně jakoby nedává. Takže kdo je pro schválit uzavření tohoto dodatku? Můžu se ještě zeptat o tohle tématu. Není možný do 11 s Košumovskou odpadovou, jakož mají vlastně jedný důvod. Aby třeba naši občané, když jsme teda v té společnosti, aby tam mohli do sběrného dvora vlastně vozit. To je do jednáno. A asi to někde teda stálo ve městce, dnes přečetla jsem si to. No bylo to, když jsme projednávali tu smlouvu, to bylo součástí té smlouvy, když jsme k ním přestupovali, takže... Dobře, a bylo to oznámeno občanům, jakože je možno vozit do sběrného dvora. Možná, že jsem to přehlídla, jenom se tam. Možná, že by to bylo dobrý, protože jako potom v podstatě ztrácí už skoro smysl ten ty vozit i dvakrát za rok, protože jestliže v průběhu celého roku se to může do toho sběrného dvora vozit, tak si myslím, že to občané uvítají. No to souhlasím, ale vzhledem k tomu, že stejně toho přibývá, což mi není jasný, kde se to furt bere, ale je to při těch svozech čím dál tím víc, tak to asi se dělat bude muset i nadále. Protože... Možná, že to tím, že to teda lidi nevěděli, protože já říkám, nečtu teda všechno přesně na těch deskách, ale nezaznamenala jsem to. Takže když se takhle tím způsobem měla slova, tak by to lidi měli vidět. Vyvěsíme teda ještě. Dobře. Dalším bodem je souhlas zřizovatele s kapacitou MŠ Čachrov. To je v souvislosti se zápisem do rejstříku škol. My v současné době máme tam pořád napsáno, nebo ve zřizovací listině je pořád napsáno kapacita školky 24, která vycházela z toho, že kdy ještě byla školka v té budoucí minulé. Vedlejší budově. Tý doby se to neopravovalo, zřizovací listinu časem budeme muset taky teda opravit, ale teď kvůli tomu zápisu momentálně hygiena povoluje až 14, takže mi paní ředitelka požádala, aby jsme schválili. V současné době teda chodí dětí 11, ale kdyby náhodou jsme měli dětí víc, tak aby jsme schválili, že je možnost to maximální množství, co povoluje hygiena, což je 14, takže jestli v tom má někdo nějaký dotaz. Pokud ne, tak navrhuji schválit souhlas s kapacitou MŠ Čachrov na 14 dětí. To je pro. Děkuji. Další bod je smlouva ze společností ČEZ Distribuce na odkoupení sloupu. Někdy z jara, nebo kdy to bylo, už jsme odkupovali sloup na Čachrově, který měl být demontován, ale máme na něm veřejné osvětlení, takže jsme ho za 1000 Kč plus DPH odkoupili. Teď podobná situace nastala na Evorné před bývalým Polesím vedle našeho bytového domu číslo 6, kde taky mělo dojít k demontování toho sloupu, ale rovněž na tom sloupu máme veřejné osvětlení, takže jsem vstoupil v jednání s ČEZem a za stejných podmínek, to znamená za 1000 Kč plus DPH, nám navrhují odkoupení tohoto sloupu. Takže jest...
jestli k tomu někdo něco má. Pokud ne, tak navrhuji schválit toto odkoupení, kdo je pro. Pak tady máme prodej dvou částí pozemku, které jsme schvalovali na předminulé schůzi, taky tady jsme byli, žádali manželé Kulavěkovi, je to podle tohoto návrhu. Takže záměr jsme schválili na té předminulé schůzi, bylo vyvěšeno, nikdo se jiný zájemce nepřihlásil, takže tam je potom ještě geometra, ten nový. Ne, zatím v jiném souboru. Jo. Je to tady jenom trošku takhle, je tam, než to bylo zakresleno, je to trošičku tam jinak, ale víceméně je to stejný, je to jenom trošičku uhnutý jinak. Ta čárka tadyhle. A tam druhé místo, to je tak, jak bylo navrženo. Takže navrhuji schválit prodej manželům Kulavěkovým za cenu 50 Kč za metr čtvereční. Kdo je pro? Všichni. Jinak já jsem tam na to upozorňoval, když si jste to vyvrátili, tam se mi zdá zcela nesmyslný ta špička z té 333, že je to krásně mohlo se zarovnat a ty potřebujete s tím, že nejde les prodát, což myslím, že je podpořit, že s jakýmkoliv majetkem může nějaká vláda. Dobře, no, jako já když jsem mluvil s Michalem, on to ani nechtěl, to nechtěl, tak nechtěl to dobře, ale tak zase on to chtěl jenom takhle, zájmu, protože čemu nám tam taková ta špička bude, jestli si tam nemichal to oproti, tak tam zůstane takový samozřejmě něčemu, tak myslím, že ty vlastnický vztahy nějakým způsobem takhle vyjasňuje. No a tak navazuje to na ten další pozemek 4-2, který je náš, takže tam ten pruh kolem tý zdi. Ne, já to nemyslím tohle, myslím dolů, dolů, já myslím tady tu špičku, dole až úplně na těstým okraji, jak tam kupoval tam ten... Jo, ten les, jo. Tohle ten roh, protože to je prakticky k něčemu, jestli tam ten Vělušek má nějaký žilej plot a tadyhle si Michal teďko postaví plot, tak tam bude taková nějaká špička. Nevím, že by my jsme mohli projevit nějakou iniciativu, aby to mělo nějakou logiku a nějaký smysl. To mi po nic víc nejde. Ten si teda koupí to, co mu tam vadí nejvíc, ale co si tam s tím počneme, s tou špičkou. Opět říkám, on jako to nechtěl ani, tak já nevím, jestli mu to můžeme nutit. Nechtěl, to si můžu dát nebo něco jiným. No to jo, ale ani tuhle to podle mě jsme spolu mluvili. Nechtěl dobře, ale tak my jsme druhou stranou tý smluvní, která teda... Navíc je to ten lesní pozemek, že tady prostě... Jak, když Mára dovolil dělit ty předchozí dva, tak bych se divil, kdyby dovolil dělit ty. Máme tam takovou špičku, tak si tam vysadíme vánoční stromy. Dalším bodem je pronájem pozemku parcelní číslo 155/5 u Dobřemilice. To jsme na minulém zasedání schválili záměr. Ani v tomto případě se nikdo jiný nepřihlásil než žadatelé, což jsou pan František Matýka z Nemilkova a pan doktor Havránek. Žádají to kvůli parkové na tom pozemku, protože pan Havránek má stavební 19 a pan Matýka má stavební 13. Schválili jsme záměr, takže dneska bychom měli schválit cenu a ty nájemce, takže navrhuji schválit za těmto žadatelům, panu Matýkovi a panu doktoru Havránkovi, za cenu 100 Kč za rok. Kdo je pro? Dalším bodem je žádost o poskytnutí příspěvku na činnost spolku Komunita Čachrov. Takže pozval jsem na dnešní jednání
paní předsedkyně i místopředsedkyně spolku, paní doktorku Hráčovou a paní Jaroslavu Tomanovou, takže bych je poprosil, jestli by nám spolek trošku toho představil, protože je relativně nový v naší městysi a něco o té žádosti pověděli. Takže bychom se tady s Jaroškou Tomanovou rozhodli, že trochu oživíme hlavně kulturní život Čachrova, i když na tomto poli už bylo jistě mnohé uděláno a dělá se. Nicméně jsme si říkali, že bychom právě formou spolku vyvíjeli veřejně prospěšnou činnost, a to hlavně teda, co se týče nějakého kulturního oživení. Takže jsme založili spolek s paní magistrou Stáňou Golovou a paní Kenigovou. V současné době máme asi 12 členů a asi od března jsme uskutečnili několik akcí, takže 10. března to byla první přednáška cestopisná o Provence. Další přednáška byla 1. dubna. Pan inženýr Zahrádka přednášel o pokrokových farářích v Čachrově. Další byl koncert šanzonů 14. dubna. Pak byla akce O stromech v lese, odpoledne věnované jednomu knižnímu bestselleru. To bylo na 1. máje. A zatím poslední akce byla vzpomínka na sympozia v Holandsku 3. června. Do konce roku plánujeme ještě hodně akcí, tím, že se blíží z té výročí založení republiky, tak se soustředíme hlavně na to. Takže v srpnu chceme ještě uspořádat 4 akce. Jednak to bude posezení s akordeonem, takže to bude taková zpívaná, ale s profesionální hudebnicí. Pak to bude výstava v objektu fary, protože na Čachrově bude probíhat krajinářský kurz, takže výsledky z toho krajinářského kurzu budou k vidění. Pak to bude beseda se sochařem Václavem Fialou z Klatov, který má taky vazbu k našemu kraji, a opakování Holandska. V září to bude cestopisná přednáška o Kalifornii, první část. Pak chceme uspořádat svatováclavskou pouťovou zábavu a besedu na téma 680 let Čachrova. Pak se zapojíme do akce Otevřené ateliéry, kdy bude k vidění tvorba moje nebo třeba i ostatní, kdo by se připojili. V říjnu přednáška ke stému výročí republiky, hudební matiné ke stému výročí republiky, v listopadu 2. část Kalifornie a v prosinci vánoční hudební setkání. Takže udělala jsem takový jakoby rozpis těch částek, které si představujeme, aby to bylo na nějaké úrovni, protože v podstatě doteď jsme fungovali z dobrovolného vstupného a víceméně některé akce jsme dotovali i ze svého. A v podstatě lidé, kteří ty přednášky třeba zajišťovali, tak to dělali z čistého srdce a pro potěšení. Tím, že chceme pozvat ale profesionální hudebníky, třeba na ten koncert k výročí republiky, tak tam už musíme počítat s nějakými částkami. To je domluveno s Tomášem Bastlem, který se zná s dobrými muzikanty, takže říkal, že tam ty částky se pohybují
od 2500 prostě za ten koncert na jednoho muzikanta. Takže tím to samozřejmě narůstá, ale vlastně poroste i kvalita těch akcí. Takže chcete ty částky, anebo? Asi celkové teda platí těch 31,5, jo? No. Ale spíš jde o to, aby, jak jsme se bavili, nebo jak už jsme prostě s Jarkou to probírali, že prostě na všechno potom se musí vydokladovat, že jo, vyúčtovat ta dotace, na všechno musí papír, aby jako nejde, že přijde hudebník, veme si jakoby v uvozovkách do kapsy 2000 a my ne vám doklad, jakoby, jo, tak abyste na tom byli připraveni. Jako. No, samozřejmě. Takže nebudeme mít vedené účetnictví, máme zřízený účet, jsme registrovaný. Jo, to neříkám, jenom upozorňuju. Vlastně ty jsi říkal, že tu smlouvu by si tu jedné být přesně, tak no. A jenom potom, kvůli tomu vyúčtování, tak aby to účetně se mohlo dobře nějak zavčasu dotáhnout, tak vy tam máte v tom vašem návrhu smlouvy 31.12., tak ty jsi říkal, že na Ludě to máte dokonce do listopadu. No, ono je pak problém účetnictví, protože do 31.12., tak 31. na Silvestra už vlastně nikdo nedělá, a účetní už musí předtím to pak dát do záloh na příští rok. Jo. Že to kontroluje audit, oni potom jako jdou, že? Dřív to nebylo, dřív mohli obce dát příspěvek spolku a nic se neúčtovávalo. Teď třetí rok platí ten v tom zákoně 250 rozpočtový skladby a ten audit potom jde tvrdě. Jo, tak my jsme stejně počítáme, že ten prosincový koncert, co chceme dělat v prosinci, tak to jsme teda mysleli na začátku prosince. No, začátku jo, eventu, takže bychom potom do toho 15. Nebo do 10. No, asi do toho 10. by bylo lepší. Když jsme tam měli, že pak už nic dělat nebudeme, tak aby to ještě bahra doučtovala. Jo, jasně. Dobře, tak budeme s tím počítat. Můžeme klidně i ten přidat to opravdu na začátek toho prosince, jo, prvního, druhého, jak to vychází, aby jsme to stihli do toho. Má někdo nějaký dotaz, nebo děkuju za představení, má někdo nějaký dotaz? Pokud ne, tak nechám hlasovat, kdo je pro poskytnutí příspěvku na činnost. Nemám dotaz, ale proti vepřovým hodům je to nebe a dudy. Nebe a dudy se mám představit, jak to bylo. Nebe a dudy a v tom. Jako vepřový hody tam jsou, tak mně se to líbí. Ještě musí jít na konce zkoušet žádost. To je jedno usnesení, to je to akce. A druhý se schvaluje veřejně právní smlouva. Zavřil částku 31,5. Můžeme teď uzavřít, když jenom na to se schvaluje. Schvaluje se žádost, protože oni podávají žádost. Takže takhle si zákonodárci vymyslí. Takže jedno usnesení, že se schvaluje žádost o poskytnutí příspěvku na činnost spolku Komunita Čakrov. A druhý usnesení je, že se schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy komunitnímu spolku v částce 31,500 a pověřuje se starosta podpisem smlouvy. Takže se schvaluje uzavření a že se uzavře třeba za týden, to už je jenom. Ale jak to není ten audit, to takhle tohle. Dobře, takže první část. Takže se dvě. Ono to vypadá nesmyslně, jo? Ale z toho zákona to tam také dali. Musí zastupitelstvo schválit tu žádost. Tu schválí a pak schválit uzavření smlouvy, protože v té smlouvě může být jiná částka. Jo? Vy dáte žádost třeba 100 000 a schválí zastupitelstvo 50. Takhle si to zákonodárci vymysleli a musí to tak být. Schváluje se dvě věci. Jo? Je to divné, je to tak. Takže první čet. Kdo, nebo nechám hlasovat, kdo je pro schválit žádost o poskytnutí příspěvku
spolku Komunita Čakro. Druhá část, která na to navazuje, kdo je pro schválit uzavření veřejnoprávní smlouvy ve výši, musí tam být ta částka 31 500. Proč to se schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy s spolkem Komunita Čakro. Částce ve výši 31 500 Kč. A pověřuje starostu podpisem smlouvu. Takhle se to věří, aby nesmyslili, když podpisuje všechny smlouvy, no, se to pověřuje. Ty veřejné právní to takhle si stanovili. Takže kdo je pro? Teď teda bude, to mluvíme se na to uzavření, ale budou mít velký dovolenou, pak je, tak jestli to tak to je někdo až po těch dovolených, nebo to asi to nevědí. Tak děkujeme moc král. Srdečně vás veme na všechny, až se zvláště na tu zábavu, protože si s váma se všema zatancujeme, jo? Kdy to bude? Kde? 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 V bývalým Konzumu. Aby jsme se tam všichni vešli. Můj počítáte časný dobu. 3-4 stovky. Kolik počítáme účastní? No, bude to omezené. Bude rvačka o vstupenky. Pojďme třeba do školy, že ho slušně, nebo myslíte, že nebude zájem? Tak zatím to chceme udělat takové komornější, ale když se to osvědčí, tak budeme zvětšovat prostory. Dobře, takže dalším bodem je žádost o spoluúčast na zakoupení rolby na úpravu běžeckých tras. Žádost podala společnost RS Javorné, kdy tady máme zástupce taky, takže prosím o trošku okomentovat. To se těžko zdůvodňuje, protože tady na jedné straně 30 tisíc a na druhé straně bratru půjdu milionu, ale je to zkrátka takový pokus, jak ten vývoj v té obce nějakým způsobem, ten katastrofický vývoj, to je zpět nějaký destrukci totální tam nějakým způsobem zastavit. Skutečnost je taková, že veškeré obce nebo města, které jsou součástí toho takový tý horský aglomerace, kde, tak se tam nějakým způsobem běžecké stopy upravují se vesměs na náklady měst a obcí. Tam přispívá tam nějakým způsobem na to krajský úřad, takže to takto bylo zadrné. Tak tohle to je zkrátka takový pokus, to naše území, tu lokalitu toho Jahovecka tam nějakým způsobem trošku vylepšit tu přístupnost, protože rozbíhají se tam subjekty navázané na rekreační činnost, ať je to teda svina, nebo na druhé straně třeba ta šukačka, kde už nějaký ty turisti jsou, a do současné doby jsme to dělali tak, že teda od toho areálu lyžařského jsme to počas, teda když zapadlo víc sněhu, tak jsme to projeli s tím skuterem, ale je to porovnání s tím, jak to tedy funguje jinde, tam jsme teda viděli o tu návaznost na ty stopy, které jsou upravovány, že jsme budou, to znamená obrázek, nahoře studánky, kepler. Takže tohle to propojení tam nějak zajistí. Takže je to takový pokus, který si vůbec
vůbec měla zájem z něčeho takové se zapojit. A protože teda tak jsme podali návrh v tomhle tom směru, že my jsme tedy tu tíži toho provozu zajišťovali vlastníma silama, ale jde tady o ty vstupní náklady, které budou teda stanoveny až tím výběrovým řízením, protože to je nějaký způsob vypsaný a ta cena je do těch 4 milionů. No, takže samozřejmě, že se budeme snažit o tu uspokojení na těch hranici spodníka. Jako dost těžko vás o tomhle to můžu přesvědčovat, je to jenom o to, jestli chceme tu teda pro tý turistice nějakým způsobem přispět nebo nechceme. No, je tam dneska třeba, ne, tak se tam rozběhl se i ten rezort stavbař. To kolem panují všelijaký domněnky, že to tedy odhaduje někdo na dny, někdo na týdny existence, ale skutečnost je taková, že teda tam něco funguje, nějaký nájem se zřejmě je platí, nevím, jak, možná, že i obec už s tím mám udělat negativní zkušenost, ale já si myslím, že pořád je v první řadě nebo v tom prvním kontaktu s tomu přistupovat vykladně, že ho tam měry nejde. Takže budeme zklamaný, ale takže to je. Jo, nedokážu vás jako nějak přesvědčovat a dokonce jsem byl i několikrát mě jakoby vytknuto, že do toho, že ten návrh, který jsem si dal, je spíš bázlostný, protože jste netáhnout ten provoz sami, takže určitě jste to zvážili, bylo to tam nějaký čas. Nevím, co bych vám to mám teda možnost. Karole, já ti řeknu na tuhle tu turistiku, že mám, je to tam názor, na to mám svůj názor. Já jsem z těch prach, z těch prach, můžu tu všenosti, prach mizer. Problémy s lidmi a tak dále. Já ještě se ti zeptám, když se chceš dostat k obrázku, jak to rozumět být široká? Do 3 metrů. Takže to uvozou cestou se necháš přenést? Bouračky na kajberku. Já jako... Počkej, nevím, že ty nerozumím. To jak se dostaneš k obrázku? V obrázku se dostanu z toho parkoviště v obrázku a tam no, bude to normálně průjezdní. Tam jsme i s touhletou současnou, kterou tam upravujeme, to, která má těch 4 metry, tak jsme tam už s ní teda museli taky dojet. Když tam někdo uvízl v obrázku, tak se tam s ní projelo, ale je to proti logice teda jet s tímhletím monstrem do té vozové cesty. No. Ta rolba na dvoleku, jak si koupil, skončil kde? No, se podlehla nějakému přirozenému vývoji, protože tam nám postačí tamta na tu úpravu, tak jsme ji prodali. No, tak dobrý. Stačí. Takže já jsem proti tomu. Je to názor. Někdo další k tomu něco? Má nějakou částku, kdy se jednalo o tým sklad? No tak je to předmětem toho výběrového řízení. Já jsem oslovil několik firem, kteří se tím zabývají a dal jsem tam termín do 15. srpna, takže 15. srpna, 15. srpna se rozvol, takže předpokládám, že by jako to počít, možná počít 3 milionů, že by to mohlo dosáhnout na tu spodní hranici toho, ale jinak, co se s tím informacím, co se chtěli těch cenách, když tam bude to vybavený, teda nějaký vzimácí prezor, nějaký stopaře, a tou rolbou, co jste prodali, to dělat nešlo, jo? Ne, to nemělo stopář a byl to žádný. Někdy viděl v chodu, teda jsme udržovali v chodu spíš no, silou Google, no, je to starý střep, který jsem kdysi
na šukačku nabízel tomu, že si nakonec si koupili jinou hodnotě vyšší, tu samou teda, takže tam taky mají, ale já nevím, to je docela škáda, to bylo, protože bylo problémy vidět v chodu, jestliže tě někdo nabídne, že oni vám zájemno, to nemyslím nějak rozpětlá. To je samozřejmě prodáte a pak chcete, ať my vám koupíme jinou, že jo? Ne, nemusíte kupovat dělat. Pěkně to tady navlíknete jakoby na podporu turistického ruchu, že jo? Že, tak to je hezký. Samozřejmě každý na to máme nějaký návod. Já bych to spíš otočil teda, kupte si roubu a my vám potom budeme platit to udržování těch běžeckých tras podle nějakých motohodin nebo něco, že jo? To mi přijde jako logičtější, než vám jako veřejnému sektoru dávat 1,5 milionu na pořízení holby. Taky to má samozřejmě svou logiku, takže teď ale tadyhle ten návrh tady je, tak se tím nějakým způsobem podstatíte a nebudete s tím souhlasit, já to nebudu považovat za nějaký velký průšvih, protože tady dáte obecní prostředky a očekáváte ten vývoj, jaký tady bude, nebo co s tím dělat teda, jestli jsme tady je to taky jenom přihlížející účastníci. No, když bude globální oteplení, s ním tady nebude. Co? Jak kamer vypadaly poslední sezóny, ty běžický trati v tratě? Jak vypadaly poslední tři, čtyři sezóny ty běžický tratě? No běžický trati tam to... No jak dlouho se provozovaly? A tak, jako tak se musíš... Tam to zabezpečuje k tomu vrátku, protože těch trasách to zabezpečuje město železná ruda. Jo, takže by jsme to tam vyřešili tím, když teda napadlo toho sněhu víc, že by se tam ten běžkař v tom utápěl, tak jsme to projeli s kutrem. A domluvit se s železnou rudou, že by jsme jim přispěli třeba a že by to protáhli? Ano, tak asi taky by to bylo možné. Taky řešení, že jo? Takový logičtější možná. Možná, že by to bylo... Jako já o tom taky uvažuju, že bychom třeba jim nabídli i nejen jako za obec, ale za sebe, protože mě to jako docela zajímá, jak tam ten vývoj dál půjde, ale skutečnost je taková, že tam nějaký ten zůstává nebo se obměňuje takový ta návštěvnost v těch lokalitách, který jsem jmenoval. A myslím si, že bychom k tomu neměli přitáct. Ale jak říkám, vůbec vám to nedávám nějakou ultimátu. Možná tady na městech obecně chybí jako vůbec nějaká politika, jak podporovat jako turismus obecně. Jo. Že možná by stálo za to si nechat pracovat, nebo nějaké chytré hlavy nechat pracovat nějakou studii, co se tady dá všechno dělat, protože tohle je takový. Neříkám ne bohulibej, určitě bohulibej, ale je to trošku výkřik do dny a možná tam chybí koncepce. Já si pamatuju, že se tady předchozí garnitury dokonce řekli, že turistický ruch nezajímá. Jestli se nemejde, myslím, že možná už je to i na nějakým tom videu, nejsem si úplně jist. Takže možná jako řešit tohle koncepčně. A třeba i ve spolupráci s tou rudou třeba, teda, že by se prodlužovali až do toho našeho katastru a teda. Je to po dlouhé době bod, který podporuje rozvoj turismu, rozvoj obce, že by se tady mělo něco dít, že by se mělo vrátit život. My samozřejmě bychom o tom měli taky zájem na Svinej, podpořili bychom to. Vlastně ta zdejší čechrovská střediska navázat stopama na ty centrální stopy, co dělá železná ruda. No, propojí to nejenom dám po obrázku, ale i u nás na Keklink, kam to taky tady železná ruda potravuje, nebo jestli to dělají Artmanice. Řešení, já sám nevím, jaký, jestli je tohle to optimální, ale myslím si, že jako určitě by to pomohlo. Ta částka je veliká. No tohle rozhodně ne, to si myslím, že to jako, když to přeženu, tak přijde někdo, že chce koupit nový auto a občas na něm sleze, tak my mu na to dáme půlku. Jako.
Určitě právě zrovna pokud to pomůže obci, pokud to tady navrhuje. To je jenom snad Karlovy, ne, to je pro řadu lidí tady přínosem. Pro koho? Vy z toho samozřejmě nic nemáte, no je to podpora toho podnikání tady v turistice. Ale proto bude jednodušší podle mě domluvit se s tou Rudou a s těma hadumajícama. Mají řešení, aspoň jo, že je dobrý, že se to otevírá. Zase mi udivuje, proč se to 6,5 roku neodevřelo, když... Nebo co? Proč se to neodevřelo? No dobře, ale teďko... Předtím jste byl 4 roky místo starosta, to vás to nezajímalo a teď to najednou jako zajímá. A jdete donést, že my nepodporujeme turistický ruch. Ale já ti neříkám, že nepodporujete, já jsem jenom naznačil, jak by k tomu šlo k tobě. To vůbec není žádné napadání, takhle to nemůžeš brát. Zkrátka tohle to je můj nápad přijít nějakým jiným. Já třeba podpořím, budu toho jednat s Rudou, tak jedný s Rudou. Domluvte se nějakým způsobem, já se tomu vůbec nebudu bránit, tak tam budu třeba i hodně pomoct to projet, když budou chtít jezdit, protože tam by možná vlastní, když to možná taky nezajímá, věděl, jaký jsou tam s tím spojený značení náklady, kolik to obnáší a jestli jim na to 200 tisíc přispěje kraj a je to stojí, já nevím, půl milionu třeba, nebo ten provoz roční a pak se teď tam musí zaplatit na to dva rolbaře a pak přijde nějaká oprava, která zvrtne ten zbytek od kraje. Já vás vůbec vás tady nesnažím přesvědčit, protože to je jenom takový zkrátka náznak, co by se dělat dalo. Nic víc, nic míň, takže bych poprosil o urychlení. A byly teďka vypsané nějaký příjmy dotační tituly přímo na takové věci, jako hlídáte to někdo, jako samozřejmě ty peníze se dají žádat, jo. Jako nemusí to být rovnou peníze městy se, může to být, že městy bude ten spolužadatel, jo, ale to se chce podívat na ty dotační tituly, jestli byly vypsané a zpracovat projekt, že jo. Já vám řeknu, dotační tituly na to neexistují speciální, Šminkara zavolal, mě to náhodou zajímá. Tady nechápu, co bychom schvalovali výzva ke spoluúčasti, jaký spoluúčasti. Tam není žádná částka, takže my nemůžeme nic schvalovat. Ne, to tam dostali potom později, tak tam bylo. No tak později, ale... Tak bych to upřesně, jako tak výzva, jsem to upřesně, tohle tom si ho jak to získal, kde já ovšem za poslední x let zjistil, tak tady není žádná velká tendence se dostávat nějakým dotačním penězům třeba z programu obnovy venkova a taky se podívat na historii, kolik tam vyčerpali jednotlivé obce na opravu lesníce a na tohle toho, a tady mě to teď připadá, že najednou je tady nějaký zdroj, nějaký prachy tady jsou, tak budeme plastrovat tohleto. Opět se musím zeptat, kolik vy jste za 6,5, o kolik jste žádali, ani o korunu to. Když byste byl u Vesla, tak to bylo furt, dostat se nepotřebuje, ty jsou zbyteční, máme svých peněz dost. A teď, když jste jakoby v opozici, tak najednou byste žádal o dotace, až byste večel. Tak si to ujednočte, ty názory. Mně to připadá jako by docela. No mně to taky připadá docela vtipný, no, ty vaše kotrmelce, jako. Mám takový kotrmelcí, no, tak vidíte, z čeho žít, tak nejde. Do plastického roku, podle mě to nešťastné řešení, aby obecní peníze přispívaly na nákup soukromé firmy. No přesně to. Takže to by obecné, podle mě by nám ani nikde neprošlo, že jo. Za to, co by se tu mohlo dít, tak... Měl jsi 6 let, do předvece nám nejít. To je takový tlachání. Já vám s dovolením to jenom dořeknu, protože všichni do toho skáčou, abyste věděli i teda osazenstvo tady, návštěvníci zastupitelstva, protože tady jako žádat městy, že má dotační podporu, tak všude to funguje, jak jsi Karle říkal, protože Ruda to víme, já to vím do koruny, jak to funguje, takže tam i hadmajce všichni. Takže příklad Železná Ruda, nebo příklad, to je skutečnost. Vlastní rolbu, je to majetek města a dělá ty stopy. Jezdí až k tomu obrázku,
celou Rudu, Gerlovku, všechno až přes Brno, prostě ty trasy, to všichni dobře běží, Hartmanice k tomu jezdí naproti. Takže veškerý náklady si nese město Železná Ruda a ostatní. Hartmanice, Prášily, Modrava, všichni, co dělají stopy, až Dlumno, Lipno. Veškerý náklady se platí, celá režie, řidič, opravy, všechno. Takže je to podpora cestovního ruchu, stopy jsou zadarmo, jo. Je to tak 2 roky zpátky, tak to celou dobu platili Stachy, Bílá stopa, regionální rozvojová agentura. Přispívali, platili, no to já to dořeknu. A ty dotace jsou, že celý rok dostávala Ruda 80 tisíc. Ty náklady jsou obrovský, jo, to vám můžu klidně příště říct, podívat ze zlavy, to nevím. Ale ty náklady jsou obrovský. Teďko asi 2 roky to dělá Plzeňský kraj a tu dotaci každý rok dostane ten, co to provozuje, čili město Železná Ruda, Hartmanice a další a další. A letos se dostalo 100 tisíc do toho kraje, jo, což je minimum, je to možná 10%, jo, možná, já se podívám přesně, vám to řeknu. Takže ta dotace potom teda žádá městy, těžko městy zažádá o dotaci, že to jezdí někdo se soukromou roubou. Jo. To by se musela uzavírat smlouva, všechno. Ne, takhle funguje dotace. No, a takže tady, když by se přispívalo, tak teď neumím si představit, jak by to z rozpočtu šlo udělat. No, si Karol píš na tom, aby to bylo Já, protože jsem tady ten náznak nikdy nezaznamenal, takže jsem se pokusil o takovýhle nějaký návrh, což je teda i jako z hlediska dalším velice naivní, protože byl opravdu troupa ten, kdo by to chtěl na těch svých bedren nést, takže uvažujeme o tom, že obec bude tímhle tím způsobem, že stejně tak jako ta Ruda bude chtít ten nějakým způsobem podporovat a bude do toho sama. No, ale se tomu vůbec nevrátí. Ale podmínky sněhu Ruda, Hartmanice, Prášily, Srník, Modrava jsou trošku jiný než je Čachrov a Domorská výška. Já nemluvím o Čachrově. Sivé, kde oni jezdí v tisících metrech ty rovny. Mluvil jsem o Svinej, o Lyžařském areálu a o Šukajce. Jo, pokud ty sněhové podmínky by byly, taky jsme s Rolbou přijeli zpracovat svah do Čachrova nebo i ze Skutrem, když se to tehdy zvrtlo na to, že se přihlásilo jedno individuum, že jsme jim tam Rolbou povodničili auto ze 4 stran, protože se potřeba nějakým způsobem zahojit, ale jako párkrát došlo k tomu, že jsme i do toho Čachrova třeba zajeli, jo? Ale samozřejmě je to na podmínkách, nebudeš to už jen 15 let. To je výborný, ten sníh ještě byl. Takže tady jsme dost nízko, já si nedou představit tady řezat stopy, jo? Nahoru, jo, ale... Byla ta sezóna docela to, ale právě na ní je vidět, jak ten ruch tam kátrá, protože dneska si mají možnost vybrat lokality kvalitnější. Že to nedělí to z toho vědu, ne, že jsme tomu věnovali dostatek času. Ty Hartmanice, ta Železná Ruda mají kapacity to k nám prodloužit, když tak. Mají volný kapacity to prodloužit, nebo jakž tak stíhají ty svoje. Po obrázku jde stejně na hlavu a jde vlastně až na Suchý Studánky, na Můstek a to, že to dělá celý. Myslím si, že Železná Ruda i Hartmanice budou rádi, když bychom něco přispěli a my si tady... Když bude sníh, tak jo, no. Opravdu od té sjezdovky nahoře a od Torčínu na Čukačky nahoru, jo. Já nevím, kde by tady řezal stopu, jo. No, tak jo. To jako, ten sníh tu není, že jo, posledních 5 let to všichni víte, že jo. Tak jako to... Ale o to ne, to já s tím souhlasím, to já se nevím pro, že jo, ale... Jenom říkám, takhle ty dotace fungujou a
takhle to je ta skutečnost, jo, když už to rozměňuje na to nechat udělat z té služby, ne takhle, když je to třeba náhodou, když no. S ním bude. Tak mám, na šukačce si taky koupili roubu, že jo, taky nechtěli příspěvek, ujíždí si sjezdovku a mají roubu, že jo. Ještě zpátky k tomu turistickému ruchu, jak byla udělána ta rozvojová studie rozvoje Čakrovska, je to asi Honzo, který má teda 15 let. Tak tam byly nějaký návrhy, jako co ještě jako v turistice jako podporovat a možná by stálo... Jaký? Konkrétní? To jsou vždycky takový výcucej, no dobře, silné, slabé stránky. A k tomu, no dobře, dobře to byla... To. Ale jak konkrétně? Co no, tak si nechat udělat, tam nikde není v nechat si zpracovat studii, opravdu studii, která... 100 000 za studii, kterou by si byl schopný napsat i sem. Tak to je jedno, kdo to bude psát, ale... Nějaký studii... Dobře, takže nebudeme dělat nic, nebo... No to ne, ale jako... Tam ne, vyloženě ve studii, na kterou ty se odvoláš, jediný nic konkrétního. Je třeba rozvíjet cestovní ruch. No máš i tady někde, já jsem myslel, že tam nějaký konkrétní body, který, nebo který by si šlo opřít jako tou teda, jo. Já neříkám, že ta studie je extrémně kvalitní, není. Ale možná by stálo za to teda, a to je, nemusíme si zapadit, můžeme udělat nějaký brainstorming jako lidí, co to tady mají rádi a co by, to, že tady ten turist, že to je jeden z nejkrásnějších koutů Šumavy a že vlastně nám tady ten kout negeneruje skoro žádný peníze, tak to je špatně, že jo. To je špatně pro diverzitu pracovních míst a všeho, že jo. Už nejsi, v Čakrově nefunguje hospoda, nic, že jo. To je všechno důsledek tady toho. To my víme a teď mi řekni, jak tu hospodu teda máme jako rozjet. Nebo no tak třeba... Máme si ji koupit, vzít ano, a prodělávat tam stačí. Proč by se prodělávalo, teď hospoda na Hlavním Tahu, Pepo? A ty tady, ty žiješ teďko, vidíš, kolik se na Hlavním Tahu staví někde lidí, jakoby... Ne, tak kdyby to dělat, nebo dělat tě, to bude lepší. Ne, důležitě je to zdůvodnění, že to nejde. No. Nejde nic. Skoro má ta hospoda je zrovna asi podlý příklad. Kolik mají to za to zabalil? Ne, dobře, tak to zabalil, to je rozumí. Ne, dobře, tak ale tam, že jo, je tam pořád ještě ta bývalá u Chalupské, která prodej, že jo? Je? Je to vůbec politika státu ze zhora, oni dneska ty obce by měli všechno platit, jo? To je veřejná správa, mají se starat o komunikaci, infrastrukturu. Já neříkám, a, že... a dneska ten stát na ně přenáší, aby financovali všechno. Cestovní ruch, podnikatele, vzali si hospodu, vzali si obchody, jednota zavře všude obchody, koupí to obec. Pošty, zavřou všechny pošty, bude to dělat obec. Jo? A ten stát to přenáší, ale tím obcím nic nedá. Příspěvek na veřejnou správu je za rok. Pro celou obec kolik 200 tisíc, jo, to 300. To bylo. Nebo 100 jenom, jo, dokonce, jo. A to je ono, jo, a to je důsledek toho a stále přitvrzujou, jo. To... Já si myslím, že projekt hospody s penzionem jako u Chalupských, že by byl pak výlečný, nemůžu si pomoct. To jo, ale teď si to zkus. To nějaký podnikatel. Kup si to a budeš vydělat, my tě to nebudeme závidět, vydělávejte miliony. Spíšte o to, jak jsi říkal, tu koncepci a to jo, já, tak... ale jednotlivý věci brát, obec, hospodu, krám, poštu, to je bohužel ten vývoj, ta společnost takhle jde. Vlastníku, ta obec tady musí fungovat jako jakýsi polštář. Jo, je hodně věcí, které, no, já nevím, co bych třeba uvěřil. Budu začítat to, že tam ta Strnad koupil Javorenský koupaliště. V tom počátku mu to nikdo nemohl zazlívat, protože od něj očekáváš nějakou iniciativu, že to teda kupoval z nějakého důvodu. To vlastnictví vždycky vyvolává u hodně vysokého procenta, stává se jenom předmětem závistí, nic víc. Pravda to teď vlastní a nepřipomíná k tomu, už jsem to s ním xkrát konzultoval, on to nebude nikomu prodávat, za nic to nebude směňovat, byť si mu nabít sebe lepší, jo, takové hodnoty za to, on chce pronájem. Ten pronájem je absolutně nesmyslný, protože takovýho vola nenajde, který by mu tam dva měsíce připravoval
a potom tam riskoval, jestli dva měsíce tam se budou lidi chodit, koupat, takže to je prakticky neřešitelný, ale to jsem nechtěl říct. Pak teda že vůbec by měla fungovat jako polštář a měla by tam teda do toho koupaliště. A zkusit to nějakým způsobem. A zase se tam utopím. Zase jste tam to měli šest, ale to nezvazí. Kde na to ta obec vrme? Já nebylo nesmysl, já říkám fakt. Je tady nějaká skutečnost. To už tady bylo předtím o 6 let. Ale jo, jistě, že jo, a byly to 4 hlasy a bylo to hajzlo. Takže těm ostatním modelům rozvoj obcí měli ještě 4 hlasy, takže konec, takže všechno, všechno opělu. Já mě to můžu pochopit, a, to jo, stejně tak, jako to je koupaliště, a to je další. Já se vůbec nebráním tomu, aby ten první účastník, teda, aby to zkusil provozovat, jenomže když to potom dožene do takového stavu, že dneska tam roste křoví a je to spíš ostudou v té obci, tak je to smutný. No, stejně tak, jak to, že ne? Ta obec je tady nějaký polštářem kluci, aby se on zajel, že to zavřel a je to vina té obce, že není tam ostuda. No, ale tak obec musí že není tady pošta, že není krám. Samozřejmě, no, ale krám je úplně jednoduchý, tam možná, že by si se dva... Ale si pamatuju, já jsem byl zastupitelský, že jsme to nebo souhlasili. Stejně to udělali. Počkej, takže bude se probrali jsme koupaliště, můžeme probírat pro. Ne, to je zbytečný. Ale no dobře, je to zbytečný, jak si nám říkat. Jak říká tady pan Klinčov, tak chce prostě hodně nějakou koncepci nechat zpracovat a nějak postupovat logicky. Jo, dobře, logicky. Ale veřejná zpráva není, že bude soukromý sektor. Že tady o tom budeme jednou za 6 neděl. A Karle, kde žiješ? Tě to tady vysvětluju. Ty obce nemůžou suplovat soukromý sektor. Stát na ně nakládá víc a víc věcí. Dobře. Zákonama je usurpuje teďko přes životní prostředí všechno, co všechno budou ty obce musí zajistit a splňovat. A stát jim na to nedá. Kde na to budeme brát asi? No. Dobře, já... Když dostaneme 100 000 za rok, jo, a pak teda na daní, no. Já se vás nesnažím nějak. Já to tady říkám příklady a ty řekneš ten celý příklad o koupališti, že jo? Ne, o koupališti, ale jsem chtěl přejít i na prodejnu, ale to je celý zbytečný, protože to lze dokladovat i na různých jiných obcích, jak to tam dopadlo, kdy tadyhle byl Konzum dohladní cenou 300 000 a my jsme nebyli schopni do toho zasáhnout, protože je to na lukrativním pozemku, prodali ho za 500 000, tam se z toho udělala dvojchata, bylo to. A věci příklad, co udělal... Ale nechtěli 300 000. 300 000 byl odhad. Nechtěli, 300 000 byl odhad. Příklad z Dlažova, kde byl odhad 600 000 a dokázal to s nima Petr Koreš ukecat na 300 000, udělali si tam prodejnu, na kterou samozřejmě možná něco doplácí, udělali si tam nějaký zařízení pro obec, co by tam třeba vyřešit nějaký byty v tom a normálně to funguje, ale tady to nejde, protože o tom budeme blafat do nekonečna, každý je hrozně chytrý a obec, čemu tady je ta obec, prosím tě, čemu tady je, aby vyflastrovala tuhle, jsem tam nějaký... Ale ty si nejbyl šest let, ale blafáš zase, ty blafáš, ale to z motoci se nezajímá, když jsi tady šest let byl. Dobře. Ty místo starosta. No, dobře, dělicky. Ty jsi tady od 7. roku, od 57. Asi tady. Jo, hlavně když tady potom jsou ty ostatní, tak to do nich hraješ. Ano, vy ne, vy ne. Vy mě musíš podomknout, ne? No, tak se podomknout. Nebo k čemu tady asi jsou? Nej, hlasová, prostě to nemá cenu, jak víte, žvásný. Hlasovat, ale... Já myslím, že nemusíme ani hlasovat. Tam není Ukrajinská nic, jako... Já tam posuňuji. Baruško, posuňte to dolů, to radši. No, tak tam je furt 3 až 4 miliony. Dobře, tak je o to teda. Ne, takhle se rozhodnu o tom, jestli se na nějakém takovémhle programu chceme zúčastnit nebo nechceme. Já se klidně spokojím s tím, když řeknete, tohle není záležitost soukromníků, to je záležitost obce, jako je to ve všech okolních obcích, který se to účastnilo, nic víc. Tak on se do toho pušte, takhle je to. Já budu spokojený taky tak. Takže si nelámte hlavu s tím, že byste mě nějakým způsobem ublížili. Ne. Rozhodněte se, co vám vyhovuje, ne?
Co je na tom složitýho, kluci, nám padlo? 4 hlasy. Já bych neplasoval vůbec. Tak musíme ten bod nějak, když ho máme na programu. Tak to vyřeš, no a je to. Takže kdo je pro, aby se městy zúčastnil v zakoupení rolby na úpravu běžecích tras? Já bych mluvil. Jeden proti. Držel se. Jako další bodem je oprava vodní nádrže tady v Funkovicích. Před asi 2 lety, nebo kdy jsme to jako hasiči, jsme ji čistili, ale jedné se o to, že polovina nádrže je vybetonované, druhá polovina není vybetonované, takže jsme se jako hasiči domlouvali, že by bylo třeba tu druhou část vybetonovat. Jsme ochotní tady hasiči Falšovice to udělat, jenom prostě žádáme o ten, aby obec nebo městy zaplatil ten beton, který tam bude třeba. Takže plus čapr. Plus čapr. K tomu má někdo nějaký důkaz? Pokud ne, tak navrhuji schválit příspěvek na opravu nádrže ve formě teda proplacení potřebného betonu a udělení toho nového čapu. To je pro. Jinak ještě vrátím, ještě mám takovou hodnou, protože tohle to už bylo kdysi vyzkoušený ve Vlašovicích, kdy se to teda nějakým způsobem takový, taky řešilo. Tam obec zajišťovala ty materiální náklady, ale i pro takovou tu motivaci se tam stanovila nějaká taková odměna za tu účast těch lidí, protože ono dneska bazírovat na tom, nebo stavět to na tom, že ta dobrovolnost je nějak příliš to, tak proč to tedy nevyčistit za nějakou třeba to, všimno může být. Ale i tohle to zohlednit, kdo se tam teda zúčastní a nějakou evidenci tam vedla. A kolik by se to nemohlo udělat, protože to je ta iniciativa těch místních služeb je docela důležitá. A jak říkám, ta Kvalšovská nádrž, nebo pamatuješ to, když se to dělalo? No to jo, ale my jsme se prostě dohodli, že to uděláme zadarmo, ale to tak bude. Můžeme se potom, jako já klidně povedu nějakou docházku a pak se můžeme dodatečně domluvit. Můžeme pak oslava opravy, koupit nějaký prasátko a zapít to jako oslavu, ne? To je daleko víc motivující. A udržuje to komunitní život. Je, ale zase se někdy jenom povezu. Takže kdo je pro? Potom tady máme rozpočtové opatření číslo 7. To je právě, jak jsme schvalovali teda ten měřič rychlosti nákup, takže, nebo tu dotaci plus celkový náklady, jsou 136 000. Dále dotace na hasiče, kterou jsme už schvalovali minule, ale opomnělo se to do těch minulých rozpočtových změn dát. Betonový sloup, který jsme dneska schvalovali, opravu toho hasičského přídesu, kterou jsme schvalovali minule, ale taky se to opomnělo dát do těch minulých rozpočtových změn. A příspěvek komunitě Čachrov, který jsme dneska schvalovali. Takže, kdo je to? Děkuji. Potom ještě v bodě různé, tady mám jednu věc. Jelikož je letos kromě jiných výročí, tak je i 80 let budovy školy. Tak jsme s paní ředitelkou domlouvali, že by bylo dobrý taky udělat nějaký program k tomuhle výročí. Plzeňský kraj vypisuje
grant pro oblast školství a mládeže. Dá se žádat už 30 tisíc. Takže jsme se domluvili, že bychom zkusili požádat a uvidíme, kolik dostaneme. Ale součástí prostě té žádosti je prohlášení zřizovatele, že zřizovatel souhlasí s tím podáním žádosti. Takže to si myslím, že by bylo dobré něco udělat, aby škola taky něco udělala, aby jsme pozvedli ten kulturní život obci taky. Takže kdo je pro schválit tohle prohlášení a podat tu žádost na ten program? Děkuji. To je z mého programu všechno, takže tímto otevírám diskuzi. Jak jsem měl asi před minulety návrhy na to zadržování dešťové vody třeba u té školy, kde na to byly vypsané ty dešťové dotace, s tom se něco podniklo po zjišťování nebo... No hlavně jsme s panem školníkem konzultovali jako... Voda by se, za A nejsou pořádně nádrže, kam dát, a za B voda by se zadržela, není tam ale nic, k čemu by se využívala. To třeba těch zalivání těch aroní a tak, to tam jsou, že jo, a tak. Myslím, že plno. To se jako nezalívali, že? No ty se zalívali, že jo, za Janstel, jak se má ten ředitel. Janza. Janza, to se zalívali, že jo. Dobře, no, tak jako bude, připravte jsme přátelé, že bude sucho, no, že budete možná jednou tam bude rádi, abyste zalili trošku ten drávníček tam. Dotace na to, jak jsme spolu ukázali, no. Nádrž tam platí tvoje nadpisa, teda, protože tam je dotace minimálně 50 tisíc až 2 miliony a musíš mít na to stavební projekt a stavební povolení. Tu první lokalitu, kde jsme byli, teda pokud je teda na území toho lesa, mě si myslím, že tak teda tam ani nepotřebuji žádnou dotaci, tam potřebuji jako koupit od městice 20 metrů polietrenový trupy, nic jiného. No, tak se ptám, jestli to furt souvisí, jestli to furt platí. Jo, platí, já to, jenom teďka fakt nevím, jestli to je na vlastně městice, jako to je jediné, co potřebuji vědět. Jo, abych to opak prostě to nakreslím a řeknu, co potřebuju, a to jsou prostě jako pár tisíc, to není nic. Jasně, proto mi přijde zbytečný na to, že je dotaci a udělat projekt a stavební. Ne, teďka jsem mluvil o těch dvě věci, jo, ta dešťovka na ty stavební věci. Jo, prostě ta dešťovka se dá třeba použít na spachování hajzlíků třeba, jo. Já teďka nevím třeba do jaký míry nám vodojem stačí. Teďka pokud se nemýlím, tak se vlastně kvůli městě skoupil nějaký ty pozemky za školou, je to tak? Takže tam když vzniknou nějaký že tam stavníci postaví rodinný domky, tak jako bude nám vodojem stačit? Jo, já nevím. Já nevím, kolik je kapacita toho, jo. To se ptám, jako mám si, že nás čekají, jako vypadá to ty předpovědi přírodní, že nás čekají suchý léta, no. Tak se s tím musíme nějak začít naučit se s tím prát, no. A ty nádrže, co tam v lese naši předkové dělali, tak je tam nedělali jako z plezíru. Jako tam ta první jako je braný, že naši rodiče se tam chodili koupat, jako, ale to nebylo myšlení jako koupaliště, to bylo vyloženě myšlení jako zadržování vody. To bylo myšlení vždycky jako koupat. Ze zadržování vody a v přírodě se nedělalo. To bylo vždy, bude přímo znám, bylo dělaný jako koupat. Jak je za elektrárnu? Požární zadržování vody nebo paní Břinku, co je v lese, taková nádrž, že tam je tam školka, nebo lesní tam byla. U Pozorky. Ne, je to Pozorky. Tam je taky takové. A tam je na skládaný kameny, jako pochybuju, že kvůli koupání to by se mělo spíš nějaký hospodářský význam, ale jako koupaliště ne. Je to 3 metry, no 2,5 metru hluboká, krásná
chodil se tam koupat. Ještě tak já nevím, do roku 60. Já už to nepamatuju, já už to pamatuju jako vysvětlí. A stačí tam prostě z toho potoka jenom politrnovou trubkou přivít vodu. Čap tam není. Někdo něco do diskuze, když to je to mezi sebou. Já mám to To je k tomu, Pepo. Jaký to zařízení vlastně teda bude pořízení? Existuje ty oznámení, že tě to jenom změří a ukáže rychlost. Pak to ukáže... Zpomál, dobře, ale pak jsou zařízení, kde ukážou rychlost a ukážou tu značku. Byť nic se neděje ještě, jako to není žádný právní úkon, ale většinou ty lidi už pochopí, že by se to mohlo monitorovat a že by se toho mohla přijít nějaká sankce. To je jako ten druhý. A pak je třetí, jestli opravdu se neskusí se udělat výdělečný biznis, protože ty lidi tady opravdu jezdí jako hovada. A jsou opravdu obce, které to přináší jako do státního obecního rozpočtu jako 100 tisíce nebo miliony. A tady ta silnice je docela hodně frekventovaná. A jak z toho biznis chceš dělat? Protože ty pokud ty vymáháš, ty jako obec je můžeš vymáhat. Bez policie je nám to bude mít záznamový řez, no. Kde bude, kdo je, kolik, ano. Ale furt je to k ničemu. Jak to ty v obce dělají? Je to jenom k tomu, že mají svůj městskou policii. Ne. Na základě toho, že ty projede někdo rychle, jak asi máš vymáhat na něm pokud. No správně řízení ho dáš. Takže rozprávního řízení. Třeba teďka obrovský peníze. Joze, může. Vlastní zařízení, to není problém. Jako, samozřejmě, že to pak to znamená vymáhat atd. Třeba se vymůže jenom 60% těch 40%, jako jak tam chodit a tak dále, ale těch 60% jako může být hodně zajímavý. Já neříkám... Může být, ale kdo to bude dělat? To přijdeme na to člověko, nevíme. No, a ten na sebe vydělá a ještě vydělá v obci. Co je na to špatnýho? Není na tom nic špatnýho, já jsem přesvědčený, že to takhle nejde. Že my sami si nic vymáhat nemůžeme. Když nemáme žádný takový odbor nebo to, my bychom to museli podle mě tlačit přes kvartily, za který, s kterým máme veřejnoprávní smlouvu, že jim zaplatíme 7 kg nebo 9 kg za to, že oni přestupek vyřeší a vymoženou pokutu si nechají. Tak to je samozřejmě možný, že bychom si museli to správně udělat, no jasně. Ale tak, dobrý, ale teďka otázka na to vymáhání se vykašleme, ale ty radary, které ukazují tu značku, tak mají daleko větší odstrašující účinek, než ty, co ukazují jenom tu rychlost, popřívají ty smajlíky. Jo, protože ten člověk, pokud tam vidí svoji SPZ-ku, tak neví, jestli my to budeme vymáhat nebo ne. Jo, ale už to znamená, že se to může stát. A ty lidi tady opravdu jezdí jako prasata, to víme. To víme, ale na druhou stranu víme, že i ten, co tu byl zkušebně, no. Takže 90% z nich zpomalil. Dobře, no a tak jenom, jestli nedá ten lepší, jo, když už... Dáváme ten nejlepší, co nám odjde. A to je ten s tou SPZ-kou, nebo ne? Já jsem jistý, jestli je tam SPZ-ka, teda, ale je tam i to záznamový zařízení. Ten původní byl jenom vyloženě, že tam bylo jenom... rychlost a nebylo tam ani zpomal. Tady je zpomal určitě, to se jenom vyzařit. To se nezastavovali na stavu, co nechali stáhat na stavu.
Já tak já jsem vyvěl iniciativu už před 15 lety, že aby se něco takového udělalo. Ty to pamatuješ možná. Tady ty, že si někoho vyfotíš, že budu to potřebně zase, že... Takže už je konec. To je ještě jedna věc v té turistice, trošku z jiného pohledu, to, kdo tady projíždí a kdo se tady zastaví. Tady nejsem, ale vždycky, když tu jsem, tak za ten den několik aut, který zastaví autobusové zastávky na Čakrově a pojmou neodolatelnou touhu tam kopce to okolí toho pomníku. Tak jestli by jako aspoň teda z úcty k tomu pomníku, buď teda tam dát nějakou ceduli, což je snažší, anebo teda to křovíce okolo uvést do nějakého stavu, který by jako ty lidi nepudilo k tomu, aby si z toho dělali veřejný záchod. Dneska jsem tam se vyhodil nějakého chlapa, ale... Jež začala polešná kamera. Já už tam mám něco důležitější do kamery. Aspoň vidíme, že rádi zaplatíte pokud na začišťování řídního prostranství. No, to také, ale když by tam něco blikalo. A jako tam je to tím, že když se tam ten odpověď pozor parčík dělal, tak samozřejmě, že o tom, že se tam nedá, Je to velmi důležité.